V minulém videu o polovodičových součástkách jsme mimo jiné probírali i LED diodu. Slíbil jsem vám, že si ukážeme, jak pro ní vypočítat předřadný rezistor. Budu zde tedy mluvit obecně o Ohmově zákonu a poté o samotném výpočtu hodnot předřadného rezistoru pro LED diodu. Zde máte poměrně přijatelnou formou vysvětlený Ohmův zákon, který říká, že vodič klade proudu odpor, který je překonává napětím. Zde máte matematické vyjádření Ohmova zákona. Základní tvar je, že U se rovná I krát R a modifikace jsou potom, že I se rovná U lomeno R a R se rovná U lomeno I. U je napětí a to je značeno ve voltech. Takže základní jednotkou je 1 volt. I je proud a základní jednotkou je 1 ampér. R je odpor a základní jednotkou je 1 ohm. Toto je jen další nudný a zbytečně vypadající vzorec, ale jeho využití v elektrotechnice je naprosto zásadní. Například při výpočtu rozložení napětí na sériově zapojených součástkách. Zde mám schéma zapojení dvou sériově zapojených rezistorů. Zde je potřeba si uvědomit, že pokud mají rezistory různé hodnoty, tak se napětí zdroje nerozloží rovnoměrně, ale na jednom bude vyšší napětí a na druhém bude nižší napětí. Takže když třeba si vezmeme, že R1 je větší než R2, tak to znamená, že zde bude vyšší napětí. Dále víme, že proud je ve všech částech nerozvětveného obvodu stejný a proto I1 se bude rovnat I2. Pro zjednodušení teď zanedbám ztráty ve vodičích, které jsou však naprosto minimální a poté můžu říct, že součet napětí U1 plus U2 je roven napětí zdroje U. Konečně se tedy dostáváme k výpočtu rezistoru pro LED diodu. Je potřeba vědět napětí zdroje a parametry LED diody. U LED diody potřebujeme vědět jen napětí a proud, takže ani nemusíme pročítat datasheet a stačí nám popis produktu na internetových stránkách obchodu. Zde můžeme tedy vidět na stránkách internetového obchodu, že výrobce udává proud 20 mA a napětí 2,1 V. Maximální propustný proud je 30 mA, kdyby tam teklo víc, tak by LED dioda mohla být poškozena. To znamená, že tedy známe proud 20 mA, což je 0,02 A. A také známe napětí, které musí být 2,1 V. Napětí zdroje bude třeba 8 V. Takže jdeme tedy počítat. Musíme vědět, že napětí na rezistoru je napětí zdroje minus napětí na LED diodě. To znamená, že 8 minus 2,1 je 5,9, což znamená, že víme, že na rezistoru musí být napětí 5,9 V. Dále víme, že proud je ve všech částech nerozvětveného obvodu stejný, což znamená, že zde bude také 0,02 A. Zde už můžeme použít Ohmův zákon upravený pro výpočet odporu, což znamená, že R se rovná U lomeno I. Což znamená, že R, což je odpor rezistoru, který potřebujeme, se rovná 5,9 V děleno 0,02 A. Což znamená, že R se rovná, a jdeme počítat, 5,9 děleno 0,02 se rovná 295. To znamená, že potřebujeme odpor o hodnotě 295 ohmů. Hodnota odporu rezistoru nám však nestačí, ještě musíme rezistor správně výkonově nadimenzovat, protože se na něm ztrácí určitý výkon a ten nesmíme zanedbat, aby jsme rezistor nezničili. K tomu využijeme vztah, že výkon P se rovná U krát I krát cosinus phi. Cosinus phi je účinník, který se používá u střídavého proudu. My máme stroj stejnosměrného proudu a proto můžeme tento účinník zanedbat a zbyde nám tedy, že P se rovná U krát I. To znamená, že výkonové dimenzování rezistoru spočítáme tak, že napětí 5,9 V vynásobíme proudem 0,02 A.
0,118 W. To znamená, že rezistor musí být dimenzovaný minimálně na 0,2 W. Je dobré jej vždycky trochu předimenzovat, protože ztracený výkon se projeví v formě tepla a rezistor toto teplo musí vydržet. Zde je tato výkonová ztráta poměrně malá, ale když bych LED diodu napájel například ze síťového napětí 230 V, tak už to nemůžeme zanedbat a už musíme rezistor dostatečně nadimenzovat. Doufám, že jste vše pochopili a pokud ne, opět platí, že se mě můžete ptát v komentářích pod videem nebo na facebookové stránce Kuba64 elektřina, jaký neznáte. Díval jsem se, že na českém YouTube je více videí o ohmově zákoně, takže kdybyste to ode mě nepochopili, tak se můžete podívat na videa ostatních autorů. Děkuji za zhlédnutí.